zamiloval se a udělal by pro ně cokoliv. Jaké činy si vykonal, že si troufáš ucházet se o ruku princezny? Vyhrají olympijské hry. Teď by se hodil nějaký zázrak. Já ti ty hry pomůžu vyhrát. Vy a atleti? Není to vidět. Nezastrašuj soupeře, to není sportovní. Galové mají kouzelný lektvar, jsou nepřemožitelní, nemůžeme porazit. César se nebude stačit divit. Avia. Asterix a olympijské hry. V úterý večer na Nova Cinema.